střípky vlastně do zachycení okamžiku čekání. A je to čekání jedné nebo více rostlin. Takže je to taková ta chvíle, kdy jako někde rostlina roste, nebo usychá, nebo zakořeňuje. No a jako máš pocit, že bys si chtěla třeba, když ji vidíš v takovém stavu, jako kde je suchá, tak to ji budeš jako zalejvat. A ona znovu roste. Já jsem teda jako chtěla tu rostlinu zachránit úplně jiným způsobem a zachytit ji ve stavu, kdy ona čeká, na co se s ní bude. Takže čekání a proto se mi okamžitě čekání. Ne, tak ten popel, to jsme se tam byli projít, jo, takže vlastně z čeho vzniká život a kam se vlastně život navrací. Je to vlastně úplně jako dokonalý kontrast k něčemu takovému křehkému a k té paměti, té květině, která se vlastně odrazuje vevnitř té trubečky. Vlastně nikdy neuvidíš tu její pravou podobu. Je to vlastně schránka. Je to dokonalá křehká schránka.